Česko si nedávno prošlo ničivými povodněmi a jak to při podobně rozsáhlých katastrofách bývá, pomoc ze zahraničí, respektive nabídka pomoci, přišla i tentokrát. Možná se to málo ví, ale díky Evropské unii má Česko možnost se do takové pomoci zapojit pravidelně a usnadnit takovou pomoci zahraničí. O tom, jak přesně to funguje a kde všude už čeští hasiči pomáhali, si budeme povídat v tomto vydání podcastu Kafe Evropa, který vám přinášejí Institut pro evropskou politiku Europeum, zastoupení Evropské komise v České republice a tak VoxPod, který s námi spolupracuje. Nejméno jméno je Viktor Daněk a vítám vás u poslechu. A je mou velkou ctí, že je tady s námi vážený host, kterým je generální ředitel Hasického záchranného sboru České republiky, generál poručík Vladimír Vlček. Vítejte, dobrý den. Dobré odpoledne vámi divákům. Vy máte za sebou množství zkušeností také ze zahraničí, tak já bych s dovolením začal trochu osobně. Hledal jsem, že jste byl v Japonsku, v Namíbi, v Tádžikistánu, také v Jordánsku, pokud dobře pamatuju. Co z toho byla pro vás, řekněme, profesně nejzajímavější zkušenost? Tak bez zesporu to bylo Japonsko, protože ten rozsah katastrofy byl samozřejmě Nezměrný, tím, že bylo zasaženo vlastně celé východní pobřeží Japonska následnou vlnou tsunami a pak samozřejmě to mělo dopad na ten problém, který nastal v. Té jaderné elektrárně Fukushima. Takže tam prostě bohužel byla taková situace, že ani japonské úřady v těch prvních dnech neměly úplně přehled o tom, co se děje v té větší vzdálenosti od Tokia. No a, a tam jste byl, pardon, přímo velitelem, pokud se nemýlím, té evropské, celoevropské pomoci. Je to přesně tak a tam na jedné straně jako byla snaha o velmi masivní podporu ze strany státu Evropské unie, respektive mechanismu civilní ochrany. Na straně druhé musíme říct, že Japonsko nebylo připraveno na příjem humanitární pomoci, protože Japonsko vždycky z vysílalo humanitární pomoc. Takže v těch prvních dnech to byla trošičku noční můra, aby jsme ty úřady se pokusili nasměrovat tam, aby vlastně přijali tu pomoc, kde bylo několik stovek tun pomoci připraveno vlastně v Evropě a, a začátku to vypadalo, že oni Japonci ani moc nemají zájem. To přesně, jak to fungovalo na mě, s tím mě také zajímá, protože určitě je to ohromná podsta, že jste se právě vystal velitelem té evropské pomoci, ale nemohu si odpustit trochu jízlivou poznámku. My v Česku, v suchozemském státě nemáme úplně zkušenosti s tsunami zaplať pámbu. <laughs> tak jak je, jak je to pro vás bylo zasovat v takové situaci? Tak ten princip obecně se dá aplikovat na jakoukoliv velkou mimořádnou událost. To, co je důležité, je, že vlastně ten tým, když tam vyjíždí, a tehdy to byl svého času největší tým, který vyjel do zahraničí, bylo nás celkem 15, tak je nutno, aby když přijede na to místo sama, aby představil, jaké jsou cíle té mise, co Přivážíme, s čím jsme schopni pomoct, a principiálně to je vždycky o tom, že se dělá hodnocení situace na místě a pak uh, se koordinuje ta pomoc a ta pomoc může být různá. Ta pomoc může být materiální, může být prostřednictvím týmu, prostřednictvím speciálních odborníků, anebo také finanční. A tam se také jednalo vlastně o kombinaci několikerých pomocí v tom Japonsku. No a, znova říkám, ten začátek byl takový trošičku rozpačitý, ale velmi nám pomohl evropský ambasador, který, který byl s hodou okolností rakouské Rakouské příslušnosti, ale měl za ženu Japonku. No a pak ve spolupráci s dalšími ambasádami, ale zejména s komerční komorou, se nám podařilo vlastně začít s ten materiál, který byl připravený na letišti ve Frankfurtu, a dostávat do Japonska. A celkem jsme tam dostali asi 560 tun toho materiálu. Je to pro hasiče profesně důležité poznávat katastrofy i v zahraničí, podívat se na to, jak tam třeba funguje pomoc. Jsou to také asi odlišné typy různých živelných pohrom a podobně, které v Česku neznáme. Vy jste třeba prožil i v tom Jordánsku, to byla humanitární krize, kde jste, kde jste pomáhal. Tak je to i pro českého hasiče profesně důležité? Já jsem přesvědčen o tom, že určitě, protože není to jenom o tom, že tam potkáte kolegy z jiných zemí, i když je třeba si uvědomit, že ten tým se z pravidla dopředu nezná a potká se buď poprvé na letišti nebo až v letadle a, a je třeba využít i toho letu k tomu, aby se udělala nějaká kompozice toho týmu, aby se rozdělili úkoly. Ale na druhou stranu je to také užitečné proto, protože poznáte tu danou zemi a můžete aplikovat ty principy a ty mechanizmy, které se člověk naučil v rámci vlastně toho výcviku Evropské unie a které jsou aplikovatelné i na tu naši národní úroveň. Takže to je něco, co samozřejmě přináší jakýsi bonus, přináší jakousi přidanou hodnotu a tady v této záležitosti si myslím, že čím jsme aktivnější a to nejenom z hlediska té konkrétní pomoci, ale i z hlediska zapojení do těchto týmů, tak tím je lepší povědomí jednak u naše republice, ale tím také e, jsme lépe připraveni na zvládání těch našich vlastních mimořádných či krizových hmm. situací. Musím se přiznat, že to byla trochu návodná otázka, naštěstí to vyšlo, protože chci směřovat k tomu, co je to vlastně mechanismus civilní ochrany, o kterém se tady dnes budeme bavit, čili ten systém v rámci Evropské unie, který by měl usnadnit v ideálním případě právě takovou zahraniční pomoc. Tak jestli byste nám to mohl tady osvětlit, co, co, všechno, co to vlastně znamená, co se pod, to, pod tím označením skrývá. Abych možná začal ještě trošku šířeji, protože dneska, řekněme, jsou tři taková centra pomoci celosvětová. Jednak jsou to spojené Rody, které mají Office of Humanitarian Affairs, který sídlí v Ženevě, to znamená pro humanitární pomoc. A na základě tady tohoto úřadu vznikl systém, který se nazývá INSARAK a který pomáhá státům celosvětově, zejména po zemětřesení. Ten je Trošku starší než tady ten mechanismus civilní ochrany. A pak vlastně v rámci NATA je operační středisko, které je euroatlantické eh, operační středisko pro, eh, řekněme, výzvu a, a, a řešení následků havárií je i DRCC a tady také zprostředkovávají pomoc, ale myslím si, že od roku 2003, kdy de facto se datuje ten vznik toho mechanismu civilní ochrany, takže za těch více než 21 let Evropská unie urazila nesmírný kus cesty a myslím si, že v některých aspektech už předčila eh, ty partnery. Ten Systém primárně vznikl proto, aby byl připraven pro pomoc v rámci vlastně státu Evropské unie. Nicméně dneska ta situace ve skutečnosti je taková, že mnohem více se pomáhá mimo Evropskou unii než v rámci Evropské unie, protože spousta států v rámci Evropské unie má ten systém velmi robustní, takže mnohdy jde opravdu jenom o jakousi dílčí pomoc, jako například po zemětřesení v Itálii byl požadavek na statiky, takže se tam poslal tým statiku. A tento systém dneska zahrnuje nejenom tu Evropskou 27, a další 10 států, takže je to dneska 37 států a jsou to i státy jako například velké, jako Turecko, je to například Island, samozřejmě v tuto chvíli aktuální Bosna a Hercegovina, kde také probíhají, kde také probíhají záplavy. Tak Ukrajina. a Ukrajina. Ukrajina samozřejmě také. Takže eh, myslím si, že eh, ten, ten systém dneska je opravdu nastaven na to, aby dokázal velmi účinně a rychle pomoci tam, kde je třeba. A to nejenom v tom malém rozsahu, eh, malém fůzovkách ve vztahu k zemětřesení, ale k mnoha dalším přírodním či eh, jiným katastrofám, které jsou třeba způsobenou, eh, způsobené lidským činěním. Abychom si to představili v praxi, tak jak to funguje? Mluvil jsem tady o povodních, v tomto případě nebyl aktivován, pokud se nepletu ten mechanismus civilní ochrany, ale kdybyste jste dospěli k názoru, že ho potřebujete, tak co by se stalo? Komu byste zavolali? Opak je pravdou. Opak je pravdou, tak špatná, špatná příprava na mé straně, zase omlouvám. Aktivován byl. Ten systém probíhá tak, že primárně se vychází z požadavku toho postiženého státu. To znamená, jestli vznikla nějaká velká mimořádná událost v tom daném státu a ten stát ji dejme tomu, buď není schopen zvládat svými prostředky, anebo potřebuje nějakou komoditu či speciální týmy, tak zadá tento požadavek prostřednictvím eh, operačního střediska pro katastrofy, které je v Bruselu pod DG ECO. a eh, syst... v Evropské komisi. Ano. <laughs> <Trošku> <laughs> v, rámci, v rámci Evropské komise, která má na starosti, eh, nebo části ředitelství, které má na starosti humanitární pomoc. A tady eh, se pak vlastně ta informace dostává prostřednictvím zase takového specifického systému, který se nazývá CECIS, do jednotlivých členských států. Jaké jsou požadavky, co se stalo. A teď je na jednotlivých členských státech, jakou mohou nabídnout pomoc. Přičemž pokud se bavíme například o specializovaných týmech, tak tam je trošičku výjimka spočívající v tom, že některé týmy, které jsou certifikovány, jsou zahrnuty do takzvaných evropských kapacit, jsou kofinancovány ze strany Evropské unie a znamená to, že pokud je zájem o tyto týmy, tak přednostně jsou tady tyto týmy vysílány. A řekl bych, že. Téměř je to jako kdyby povinností v tu chvíli, pokud neexistuje nějaká obdobná mimořádná událost na tom vlastním teritoriu. Tak Pardon, To znamená, že v každém státě jsou de facto neustále připravené nějaké kapacity v případě pomoci zasáhnout. Přesně tak? přesně tak. Nejsou ty kapacity stejné, je to záleží to na tom, jak se k tomu ten daný stát postaví. Eh, nicméně, vzhledem k tomu, že ten systém je robustní, je tam 37 zemí, tak z pravidla se opravdu dá poskládat, eh, ta, ta, ty týmy takovým způsobem, aby vyhověly vlastně té žádající zemi. Takže vlastně po té, co ty jednotlivé země zadají tu svou nabídku do toho informačního systému, tak pak vlastně ta postižená země si vybírá, které z těch ať už komodit, týmů, odborníků jsou pro ně využitelné, to znamená, že tu nabídku akceptuje. A pak nastává ten proces, kdy buď týmy vyráží, anebo samozřejmě se připravuje eh, odjezd té humanitární pomoci eh, po případě těch expertů. A pro tu koordinaci na místě samém pokud nazná Evropská unie, tak vysílá tady tento speciální tým, který má za úkol vyhodnocovat situaci na místě, případně koordinovat ty evropské týmy, které jsou vysílány tady tímto způsobem. Jak dlouhé to celé je? Jak dlouho to trvá od chvíle, kdy dojdete k tomu, že potřebujete teď další kapacitu pomoci zahraničí k tomu, že je skutečně pak nasazená v terénu? No, asi budete překvapen, ale je to v řádu jednotek hodin. To znamená, když si vezmu situaci v Turecku, na začátku loňského roku po zemětřesení, tak my jsme byli opravdu v řádu asi 6 hodin připraveni vyrazit. To znamená, nás se celý mechanismus. Ten mechanismus u nás znamená to, že podléha souhlasu ministra vnitra a ministra zahraničních věcí, což bylo velmi rychlé a je to velmi rychlá procedura. No a pak se samozřejmě řeší ty logistické záležitosti, pokud se jedná o přepravu letadly, pokud se jedná o přepravu pozemní, tak je to, je to poněkud rychlejší. A druhá věc, která s tím velmi ještě e, už se souvisí, je to, na jakou dobu tam třeba ten tým vysíláte. Protože z pravidla. Minimální doba toho zásahu se uvažuje, že tak do těch deseti dnů, sedm až deset dnů, jestliže se vysílá těžký tým, tak je to až 14 dnů. A zase, když to vstáhnu k tomu zmiňovanému Japonsku, tak ta naše činnost jako toho vyhodnocovacího a koordinačního týmu tam probírala, probíhala téměř měsíc. Hmm. Tak abych si doplnil vzdělání, jak to bylo tentokrát v případě těch povodní, jak, jak rychle to bylo a kdo pomohl? Tak u těch povodní to bylo tak, že my samozřejmě prostřednictvím našich skladů a prostřednictvím zprávy státních hmotných rezerv, tak držíme určité kapacity. Nicméně vzhledem k tomu, že ze strany ČHM bylo predikováno, že původně zasáhnou dvě třetiny území České republiky a nakonec se sice skoncentrovali do těch dvou krajů, ale ty dopady byly velmi masivní, tak například nám chyběly vysoušeče. Takže jsme požádali vlastně prostřednictvím tady mechanismu civilní ochrany o vysoušeče a e, řádově šest zemí nám bylo schopno poskytnout cirka asi 1300 vysoušečů. Dále nám Slovensko poskytlo elektrocentrály, velké elektrocentrály, o které jsme také žádali. Byly nám také poskytnuty čerpadla. Takže to je. Opravdu o tom, co si ta e, země řekne. My jsme nepotřebovali týmy na, na záchranu, po případě na vyprošťování, ale potřebovali jsme speciální materiál. A, takže tady opravdu došlo k tomu, že nám bylo vyhověno. E, ta, e, to vyhovění té žádosti někde proběhlo velmi rychle, někdo to trvalo třeba 8 až 40 hodin u některých států. To už záleží na těch místních podmínkách. Možná ještě známější a stále v čerstvé paměti je jiný případ, kdy Česko této pomoci využilo a to byl požár v Řensku. V té době vy už jste byl ve velení hasičů, tak jste to také zažila asi z první ruky. Jak tam bylo důležité, že se zapojili do pomoci i další, další evropské státy? Asi si budou posluchači pamatovat ty, ta ikonická letadla, která z Itálie přiletěla pomáhat, ale, ale nebylo to jenom to. Přesně tak. Já bych řekl, že tam ta letecká pomoc byla naprosto zásadní, protože my v té v dané době jsme nedisponovali kapacitami leteckými, které by měly 3000 litrů vody na nášení a více. Přece jenom jich Evropy s tím má větší zkušenosti. Přesně ne. tak. A takže vlastně my jsme využívali a, a využíváme i nadále vrtulníky letecké služby Policie České republiky, ale vzhledem k rozsahu toho požáru to bylo málo, takže zase prostřednictvím tady tohoto evropského systému, toho mechanizmu civilní ochrany, jsme požádali jednak letadla, dvakrát tady byly Italové, jednou se museli vrátit, protože se tam rozhořel také velký požár v Itálii se dvěma Kanadéry a pak tady byly Švédové s Airbosy, které sice mají polovič kapacitu než ty kanadéry, nemají 6 tisíc litrů, ale 3 tisíce litrů, ale taky samozřejmě udělali spoustu užitečné práce. A mimo to jsme požádali ještě o vrtulníky, takže nám vyhovělo Slovensko, vyhovělo nám Polsko a vzhledem k tomu, že celá ta událost probíhala na pomezí, na hranici mezi námi a Německem, tak vlastně i Němci, kteří tam měli nasazeno 15 vrtulníků, tak v rámci bilaterální pomoci nám také i podle našich požadavků místy na našem území. Zvídavý dotaz, možná takový český, ale když se taková pomoc podaří, tak jak to pak probíhá finančně? To je taky asi nákladné. Vy jste zmiňoval, že je to kofinancované z EU, tak ale nepřijde pak také pěkně tučný účet? No, nepřijde. je to tak, že ten stát, který tu pomoc nabízí, tak de facto ta pomoc, kde ktíží tohoto státu, a ne toho, který si ji vyžaduje. A samozřejmě, že tam je vel, velmi velká spoluúčást Evropské unie a ta se zvyšuje ve vztahu k tomu, jestli ten tým je certifikován či nikoliv. Takže, jestliže my jsme letos, loni, vysílali vrtulníky například do Řecka, v letošním roce také, také do Bulharska a do některých jiných míst, tak vlastně ty náklady, které financuje Evropská unie jdou až do 75% těch nákladů na vyslání ta v tomto případě takového leteckého prostředku. Takže myslím si, že to je velmi významná pomoc hmm. pro ten postižený stát, protože by bylo velmi komplikované, kdyby ten postižený stát musel v tu danou chvíli zhánět ještě finanční prostředky na to, aby vůbec takovou pomoc mohl financovat. Takže Evropská solidarita v praxi. Přesně slově. tak, a tady si myslím, že se ukazuje, že přece jenom počasí a... a Ať se to někomu líbí nebo nelíbí, změna klimatu nám přivá, přináší rostodivné situace a proto je dobré mít takovýto systém, protože málo který stát je tak bohatý, aby byl schopen vykryt celou tu škálu těch mimořádných událostí v plném rozsahu. Naopak tady ta evropská solidarita přináší vysokou efektivitu. Hostem podcastu Kafe Evropa je Vladimír Vlček. Já bych se teď rád zaměřil na to, kde naopak čeští hasiči pomáhali v zahraničí těch případů bylo mnoho. Který z nich byste řekl, že je takový, asi, že by na něho mohli být čeští hasiči nejvíce píšní. Tak určitě jsem přesvědčen o tom, že v tom loňském roce v Řecku jsme odvedli velký kus práce, kdy naše jednotky byly nasazeny na polostrově Peloponés a de facto jsme tam víceméně fungovali v té části sami a myslím si, že se podařilo uchránit několik vesnic, ale to tež de facto bylo i při tom nasazení v tom letošním roce. A zase, kdybychom to rozdělili podle jednotlivých typů mimořádných událostí, tak co se týče povodní, tak už naše první nasazení, a to dokonce s týmem, který nebyl a ještě není ani certifikovaný, Protože jsme do toho nechtěli jít původně, ale teď už jsme v procesu. Bylo v Bosně a Hercegovině, bylo to v roce 2014 a to to také bylo u původní. Hmm. Pak následovalo Srbsko, Slovinsko a nejnovější nasazení u původní v zahraničí bylo v lednu letošního roku ve Francii, kde jsme pomocí vysokokapacitních čerpadel pomáhali čerpat vodu a, a tam vlastně jsme fungovali téměř, téměř, tři týdny. Pokud se bavíme o tom dalším fenoménu, který postihuje zejména jich Evropy, ale tak, jak jste zmínil, nejenom ten jich, a což jsou lesní požáry, ale dneska i střed a před čtyřmi roky to také bylo i Švédsko, které se potýkalo tady s tímto, tak tady jsme v, tě, v té poslední době od roku 21, kdy jsme posílali první pozemní modul do Řecka, pokračovali v roce 2003, kdy jsme posílali jak vrtulník, tak pozemní modul. V roce 2004, v letošním roce, jsme posílali velmi silný, těžký tým. No a samozřejmě jsme také zasahovali, jak jsem zmínil, v Bulharsku a, a v, severní, v severní Makedonii, kde jsme posílali, posílali vrtulník. Co se týče zemětřesení, tak tady zase historicky jsme třeba zasahovali v Iránu. V té novodobější historii to bylo v roce 2015 v Nepálu. Náš tým byl nasazen mimo jiné také v Libanonu, v Bejrutu, po té, co tam došlo vlastně k výbuchu toho skladu, kde, kde byly vybuštěny. A naše nejvýznamnější nasazení, bych řekl, bylo v Turecku. A to Turecko, to je něco, co určitě pro naše hasiče, naše záchranáře zůstane, trufnu si říct, téměř navždy. Pamětí, protože ta katastrofa byla nesmírná. No a pak samozřejmě máme ještě další speciální odřady, které jsme schopni sestavit ad hoc, což například bylo ve Slovinsku, kdy došlo k námraze a tím pádem vlastně k přerušení dodávek elektrické energie v zimním období. A tam jsme dodávali našimi elektrocentrálami na některých místech tu elektrickou energii po dobu více než třech týdnů. Pak máme tým, který je certifikovaný na na záchranu z vodní hladiny, ale tady je dvojnásob nutné to, aby vlastně ta postižená země se co nejrychleji ozvala, protože ta voda, zejména na těch horních tocích, rychle přijde a taky rychle, rychle odejde. No je to hodně, jak tak slyším. Dá se to třeba zobecnit, kolikrát ročně přijde taková žárosy do Česka a kolikrát ročně výjíždějí čeští hasiči? Troufnu si říct, že od toho roku 2021 ta pomoc v nějaké formě a to nejenom z hlediska vyslání týmu, ale i v tom, že jsme třeba v loňském roce do Slovenska vysílali mostní soupravy ve spolupráci s armádou, je tak zhruba asi pětkrát ročně někdy i více. Když jste popisoval, jak se ty kapacity skládají, dá se zobecnit, že je nějaká oblast, nějaká činnost, na kterou Češi platí jako za specialisty, za někoho, na koho je dobré se obrátit? Tak stoprocentně a to jsme prokázali, je to náš USAR tým, to znamená pro záchranu a vyprošťování ve zřícených budovách. Myslím si, že to, že jsme nejenom byli jeden z prvních týmů vůbec v Turecku a konkrétně v té oblasti Adiamanu, ale bylo to a je to vysoce hodnoceno tureckou stranou, to bych řekl, že, že tady vlastně sneseme ty nejpřísnější kritéria. Něco obdobného je, u té záchrany z vodní hladiny pomocí lodí, kde jsme vlastně měli první certifikovaný tým v Evropě, pak až následovali další. Takže to je také něco, ale, ale znova říkám, i v té škále ve vysílání například zdravotnického týmu v Nepálu, jak jsem zmiňoval, tam si myslím, že zůstala velmi výrazná stopa po té činnosti našeho týmu, kdy to zázemí tvořila ta část toho USAR týmu a pak tam byli zdravotníci, kdy primárně spolupracujeme s úrazovou nemocnici v Brně, ale i s některými dalšími zdravotnickými zařízeními, včetně tedy zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy. Kdo a jak rozhoduje, kdo vlastně z českých hasičů se bude moci do takového zahraničního výjezdu zapojit? A rovnou pod otázka, je o to vlastně zájem mezi českými hasiči o takovou zkušenost? Tak to primární rozhodnutí, nechci říct, že je vyloženě na mé hlavě, ale, ale dá se říct, že rozhoduje prostě vedení asického záchranného sboru, jak velký tým pošleme a rozhoduje o kompozici toho týmu. Samozřejmě, že naší snahou zase je, aby do toho bylo zapojeno více sborů. Jsou určité kapacity, které máme předpřipraveny, to znamená například na hašení lesních požárů, že nemusíme brát cisternové automobilové stříkačky, které běžně používáme, ale máme je připraveny u záchranného útvaru, asického záchranného sboru a to tím způsobem, že standardně se na nich cvičí, řekněme, ty schopnosti jízdy a, výcviku, ale v tu chvíli, když nastane taková situace, tak se využijí pro, pro tuto oblast. Co se týká zájmu, určitě je, určitě je, protože to naše povolání je, je, vysoce prestižní. Já jsem trošičku byl v minulosti zklamán, že když jsem se díval na hodnocení důvěryhodnosti e, různých organizací a sborů, tak se ti hasiči moc neuváděli a ten důvod byl jediný. Ta naše důvěra, která v tuto chvíli je někde na 97%, je podstatně výš než u všech ostatních, takže my možná do jisté měli trošičku devalvujeme ty žebříčky, ale je to také dáno tím, že naším primárním posláním je zachraňovat životy a zdraví lidí. A to si myslím, že, že i občané České republiky dokáží ocenit. A, a jestliže se podívám na ty další dvě složky integrovaného záchranného systému, to znamená zdravotnickou záchrannou službu nebo policii, tak ta škála jejich působnosti je víceméně pevně daná tím, co dělají. Zatímco všechno ostatní zbývá na nás, na hasiče. Takže my se musíme velmi flexibilně přizpůsobovat té situaci. A, a Což znamená opravdu, že to zase klade nároky na, na techniku, klade to nároky na odbornost těch našich lidí. Není to úplně jednoduché, ale znova říkám, to vyslání, zejména do zahraničí, se bere jako vysoce prestižní i v rámci našeho sboru. Hmm. Ta flexibilita, ta, ta, mě taky ještě zajímá, protože už se to zmínilo trochu v tom úvodu. Vyjedete někam, kde zasahujete s kolegy z jiných zemí, se kterými nejste třeba úplně se cvičení, teď ještě navíc jazyková bariéra. Jak to pak v praxi funguje? Tak jednak, abychom předešli určitým diskrepancím při tom vlastním zásahu, tak se naše týmy podílejí na výcvicích. Výcvicích, které jsou organizované Evropskou komisí, kde se setkáváme s těmi kolegy, ale na druhou stranu neznamená to, to že jestliže přijedeme například do Řecka, kde jsou jiné půlspojky pro hadice, že bychom my je měnili, ale musíme mít takové přechody, abychom docházeli prostě tu vodu dopravovat i ve spolupráci s jinými státy. To je jedna věc. Druhá a věc která s tím velmi úzce souvisí že vždy jsme ve velmi úzkém kontaktu s naší ambasádou v té postižené zemi, kdy se snažíme, aby jednak vlastně jsme od nich načerpali ty informace, o co jde, a na druhé straně, aby ambasáda měla v i prostřednictví ministerstva zahraničních věcí e, ty informace e, minimálně i proto, aby třeba mohla informovat naše lidi, naše turisty e, v té postižené zemi. A musím říct, že e, v té zejména poslední době ta spolupráce s ministerstvem zahraničních věcí je na velmi vysoké a opravdu je rozdíl, je rozdíl, jestli jedete do, na zemětřesení do, do Iránu, kde je absolutně jiná skladba těch stavebních materiálů, hmm. než například v Turecku, kde primárně se jednalo o beton že jo, a, a betonové bloky. Takže A to tomu se, se musí přizpůsobit i ten typ toho záchranského vybavení, které si vedeme sebou. Je to také více stresující, takový zásah v zahraničí tím, že je tam třeba větší míra improvizace? Já bych asi ani neřekl, že je více stresující, ale to, co je více stresující, je z povahy té události. A jestliže se znova vracím k tomu zásahu po zemětřesení v tom Turecku. Podařilo se zachránit samozřejmě živé osoby, ale jestliže rukama hasičů prošlo více než sedm desítek prostě mrtvých osob, tak samozřejmě v té atmosféře, která tam je, nebo která tam byla potom tom zemětřesení, je to relativně velmi komplikované. Ale, ale to, také důvod proč my máme v rámci Asického záchranného sboru svoji psychologickou službu, kde spousta nebo někteří z našich kolegů působí i jako píři a jsou schopni i přímo na tom místě zásahu samozřejmě pracovat s tím týmem, tak aby se tam dělal ten základní defusing, debriefing, aby opravdu nedošlo vlastně k té kritické stresové poruše u těch lidí, což by mohlo jakýmsi způsobem negativně ovlivnit ten výkon toho týmu. V tom úvodu našeho povídání jste říkal, že mechanismus civilní ochrany za těch víc než 20 let existence prošel poměrně značným vývojem. Kdybyste to měl zhodnotit, funguje dobře? jsou tam stále nějaké mezery, na kterých by bylo potřeba zapracovat? anebo nebo si myslíte, že už po těch 20 letech už všichni ví, co mají dělat a, a funguje to vlastně bez, bez, problémů? Tak já jsem přesvědčen, že funguje lépe než počátku, A samozřejmě vždycky je prostor pro to, aby mohl fungovat ještě lépe, než je to dosud. Bohužel v některých ohledech jsem tam do toho promluví i politika, co si budeme nalhávat. Na druhou stranu, myslím si, že se neustále posouváme, jestliže dneska je vyspecifikováno v celé Evropské unii z hlediska těch modulů, těch týmů, zhruba 20 různých typů týmů a jeden ještě vlastně podporný, 21, tak se dá říct, že opravdu je tam dost velký posun. To co my bychom určitě přivítali, aby Evropská unie se nebála více rozhodovat v tom smyslu, aby řekla, dobře, jestliže prostě se bavíme o kapacitách, například na. Uh, hašení, letecké hašení lesních požárů pomocí vrtulníků, aby jasně stanovila, že vlastně preferované místa jsou tam a tam, aby to nebylo jenom o tom, kde si kdo řekne a pak z toho ve finále vypadne to, že Evropská unie spolufinancuje nebo financuje dodávku jednoho vrtulníku tam, jednoho vrtulníku onde, ale nemá to tu váhu, jako když prostě se udělá flotila těch vrtulníků, která je schopna zasahovat, což je naší ambicí tady v tom středu prostoru a máme proto podporu Polska, máme proto podporu Slovenska a samozřejmě také Německa. Takže to jsou věci, které se diskutují. Diskutuje se také i v návaznosti na mezinárodně politickou situaci podpora a ten souvztah s NATO, to znamená tady s těmi obranými strukturami, protože ten Civilně vojenská, civilně vojenská spolupráce je taky velmi důležitá, i když mechanismus civilní ochrany je primárně zaměřen na tu civilní spolupráci jako takovou. Ale takhle bychom mohli určitě vypíchnout ještě pár dalších rozinek v úzovkách, kde, kde si myslím, že bychom mohli jako Evropská unie a možná i my jako Česká republika být efektivnější. A abych to možná jenom tady tuto, tuto pasáž ukončil. Za vším jsou peníze. To znamená, že jestliže Evropská unie, Evropská komise do toho systému bude investovat větší finanční prostředky, tak se to v každém případě pozitivně vrátí. Což je konec konců i na ochotě členských států, kteří o tom rozpočtu rozhodují. Kdybyste měl dát ještě takový závěrečný rezultát po tom našem povídání, jestli je dobře, že takový evropský mechanismus vůbec existuje a že je Česko jeho součástí, tak jak by ten to vaše hodnocení znělo? No, to mé hodnocení už, už zaznělo v průběhu našeho rozhovoru několikrát, ale jednoznačně... Je to zase to... trošku návodná otázka, Uznávám. Jednoznačně to je a byl pozitivní krok, že ten mechanismus vznikal. Nebylo to úplně jednoduché, protože v začátku se to bralo jako jakási truc akce Evropské unie oproti vlastně těm spojeným národům toho Insaragu, ale ukázalo se, že ta škála té činnosti, kterou je schopen mechanismus civilní ochrany obsáhnout, je podstatně širší než to, co v tuto chvíli nabízí Spojené národy prostřednictvím toho té kanceláře pro, pro humanitární pomoc. Na druhé straně jednoznačně to přispělo k lepší spolupráci evropských zemí, respektive všech těch, kteří jsou v mechanismu civilní ochrany a k lepší připravenosti, což má, znovu opakuju, tu přidanou hodnotu, kterou si všichni přinášíme do své vlastní země. Co znamená, jsou to jakýmsi způsobem dané řídící struktury. Je to logistika, je to otázka opravdu toho, že dneska už se státy nebojí říct o tu pomoc jako takovou a ví, že v jakémsi časovém intervalu jim stoprocentně přijde. Hostem podcastu Kafe Evropa byl generální ředitel Hasického záchranného sboru České republiky, generál poručík Vladimír Vlček. Moc díky, že jste si na nás udělal čas. Přejme si, ať mechanismus civilní ochrany nemusíme potřebovat pokud možno příliš často, ale když už tak vám přeju hodně zdaru. Díky moc. Děkuji za pozvání. A díky i vám, že jste doposlouchali až sem. Pokud se vám tato epizoda líbila, budeme rádi, když ji budete sdílet nebo když dáte odběr našemu podcastu. A na závěr ještě malé pozvání, kdybyste chtěli přijít na veřejné natáčení, tak jedno se bude organizovat v rámci oslav 17. listopadu na Národní třídě v Praze a to k tématu svoboda médií, respektive jak mohou média přežít v situaci s nástupem nové generace. Tak se na vás budu těšit třeba na viděnou a nebo na při další příležitosti dležitosti.